Jak bys si zhodnotil dnešní výkon celého týmu? Tak myslím si, že většinu času bylo to v pohodě, měli jsme to pod kontrolou, kromě těch emocí, zbytečných vyloučení a těch oslabení, ale myslím si, že od první do 60 minuty víceméně to bylo v pohodě. A svůj výkon bys si zhodnotil jak? Tak měl jsem spoustu šancí, naše lajna měla spoustu šancí a na můj vkus jsme jich proměnili málo, méně než poslední zápasy, takže jako nemůžeme být spokojení, ani já, ani vlastně jako pětka, něco tam nakonec padlo, ale mohlo to být lepší. Dobře, díky moc. Díky.